Hello there, tady Hercehor, stále Hercehor. A vidíte prvního videa ze hry Kerbal Space Program. Proč Kerbal Space? Jednoduchý důvod je, že série ze Space Engineers nemá takový úspěch, jak jsem čekal. Yes, Space Engineers je malá česká hra, která má jenom v Česku málo skalních fanoušků. Zatožto Kerbal je víc v Česku oblíbenější, což jsem se docela divil na to, že to je mexická hra původně. Já Kerbal hraju od roku 2009, kdy přišel nám na scénu. Toto je verze 1.12.5.31.90. Kerbal vlastním na Epiku. Minulý měsíc se dal získat zdarma. A já musím říct jednu věc. Teďka na kanálu Dáme hru.cz budeme oslavovat 500. video. Za chvilku, teďka momentálně, máme 481 videí s tímhle. A já nechci těch 20 videí udělat čistě z Kerbalu. Ale pomocí Kerbalu se tam pomalu dostaneme. Takže dáme si novou hru Moon on Post. Kariéra. Vyvedeme si nějaký obrázek. Asi NASA. YouTube. Tak. Pokud neznáte Kerbal, tak to se docela... Protože to je velmi oblíbená sandboxová hra, kde vaším úkolem je objevovat galaxii. Tohle je domovská planeta Kirby se svým měsícem Moon a Minimus. Ale jo, tohle si říkáte, jo, to je kousek. Ne, je to. Když si dáme takhle. Kerbin zpátky a Moon je ve vzdálenosti 11,4 milionů kilometrů. Což znamená, že my, aby jsme se dostali k měsíci, potrná vám to reálný čas 2 až 3 dny. Ale tohle je to nejmenší. Eve. 9 miliard kilometrů. Jo. Ono to je od slunce teda. Duna. Dres. Joule. A Ilu. Je tady strašně planet. A já tuhle hru zbožužňuju. Moon, Minimus, Duna, nebo Mars. Ike. Dres. Jew, Life, Wall, Tylo, Bob, Pool, Ilo, Sun, Moho, Eve, Jilly a Kerbin. Zde jsme my a zde začíná náš příběh. A nahoře můžete vidět základní informace. Máme 25 000 peněz a 0 modrých věcí. Modré věci je tady Research and Developer, což je věda. Na začátku máme úplný nic, potom jsou tady Basic Rocketry, Engineering, Survivability, Stability, General Rocketry, Aviation. Na tohle se chci dostat. Pozor, nepoužívám vanilu.
mám lehce upravenou hru. Takže náš základní způsob, jak získat vědu, je úplně jednoduchý, ale přitom složitý. Dáte tady Mission Control, launch your first vehicle. Accept. A dostaneme za to potom nějaký věny. Samozřejmě stávám to peníze. A my se tady máme Vehicle Assembly, to je továrna, kde stojíte rakety. Takže máme teďka jenom tady ten booster a samozřejmě command pod. Pak tady ještě máme malinkaté tail finny. A padák. A tohle je celá naše loď. Tester. Mark 1. Uložíme tester. Jdeme tam posádku. Vaše posádka se tady leveluje tím, že čím misi mají nalítaný, tím líp jsou na tom. Jsou tady ty skilly. Třeba to, že se vám neničí součástky, že můžete používat stabilizátory, že můžete vystoupit za leto. A já jsem vystoupil s Jebediahem, hlavním hrdinou planety Kegerbin. Naším jednoduchým úkolem je tady dát Eva Report a dát Keep, kliknout na pravý a dát Store, tak, to znamená, že jsme sebrali třeba vzorek vzduchu a dali jsme ho prostě do lodi, což já můžu odezlat, to já nechci. Teďka dám ještě Crew Report, Keep. A jdem na to. Uj. A tady dáme z Override Crew Report a Keep, což znamená, že jsme se teďka udělali víc vědy a můžeme tím pádem dostat víc bodů. Tak, já zrychlím čas, ať rychle spadnem. Tady tímhle terminujete misi, to není dobrý nápad. 20 kilometrů. Crew report, override, keep, to znamená, že ještě víc toho bude. Já jsem možná vyletěl až moc nahoru, což nevadí. Padák se otevřem. To není dobrý. To není dobrý. Shit! Oh fuck. No, tak to se nepovedlo. Fajn. To by se stalo, že naš postava by zemřela. Takže já udělám jenom to, že tady mám malinko paliva. Uložit. Dal jsem tam malinko paliva. Což pro nás znamená jednoduchou věc. Že jenom vyletíme nahoru, já opět vylezu, dám Eva Report, Keep, hodím to sem, vlezu dovnitř, tohle zpět. Vyletíme si pár set metrů, Eva Crew Report, Keep, Review Report, Keep. A krásně spadnem. Otevřeme si to po 400 metrech. Shit. Dobře. Budem dělat, že se to nestalo. Tak to udělám úplně debilně. Já tady 10 minut, nebo kolik, se tady starám o první body. Což je věc, takhle, což máte mít do minutky. Takhle, B a recover.
Tak. A momentálně jsme se vrátili s 3 bodama vědy. A naše peníze jsou zpátky. Plus jsem splnil misi. A počkej. A ještě se jsem to nesplnil. Pozor na to. OK, dobře. Půjdem sem do researche a můžem si odemknout nic. Nemám na to vědu. Fajn. Dobře, bude muset skutku udělat ten start. A já doufám, že to naše postava přežije. Tak když dáme Eva a dáme tady Eva report, tak z toho dostaneme nic, protože to už jsme jakoby viděli. Tak, odevřel se nám padák. A my teďka začneme padat, já to zase zrychlím. Tohle bude nedlouho. To, co jsem tady zmáčkal, to je takový teleporter, který budem používat pouze v nouzi. Protože s tím si můžete hýbat po planetě. To je třeba, když špatně přistanete a vaše vozidlo se převrátí a nemůžete explodovat. A nemůžete vystupovat. Takže to je taková nouzová věc. Plus já tím můžu spavnovat další lodě. Možná explodujem. Ne, dobrý. Tak, teďka tam. Recav. Bum, bum, bum. Jo, completed. Excellent. Co znamená, můžem se jenom kmknout toto. A tohle ještě ne. To prčic. Busy krketry. Jo, odemkl jsem si skvělou věc. Vole 20. Na tohle se tím. Bude stát runway? 75 posranej. Tohle 50, to je strašně drahý. Tak, konečně nás čeká náš... Je, tuhle psíčku máme rád. Konečně nás čeká náš první let. Tester. MK2. Opakuju, normální let. A ono tady nefunguje věc, co... Jo, funguje dobře. Já jsem debil. Tak. Tak. A takhle. To je zbytečný. Čím více aerodynamiky, tím více aerodynamiky. Zde si dáme padák. Cargo jetpack parachute side. A mystery go, to jde. Jenom bohatě stačí jeden. To je taková skvělá věc, kterou se hnedka vysvětlíme. Tady tenhle kontejner funguje s tím, že máte další report navíc. Já se ještě nás před startem nestal. Já jsem Google. Pozor. Neučíme se jednu věc. Tady. Jak máte ty věci při přepravě? Přesuneme boostery. Takže se první zapnou boostery, pak tryska a my budeme schopni letět výš a výš a výš.
Dáme dva padáky pro jistotu. Navíc, protože tahle loď bude trošičku těžší. Fajn. T minus 3, 2, 1. Zážeš. Stále letíme na boostry. Ale co se žena pe... Aj, dobrý den. Oho. To není dobrý. Tohle není dobrý. Crew report. Boom. Keep. Zajdou fázi. Začít trošku rotovat. No, a letíme. Mystery container. Zostaneš to krásný 7 vědy. Keep. Samozřejmě s tímhle blbec se můžu vystoupit, ale při rychlosti 200 metrů za sekundu. Což je skoro Mach 1. Není dobrý nápad. Jinak, ano, first person tady je. Tohle není letadlo, ale chová se to jako letadlo. Což je zvláštní. Já nás trošku začnu přistávat si manévr. To se nechci úplně rozflákat. Nechci to dělat znovu. Padáky si nám zapnou v tisícovce. To znamená, že to ty musíme hrozně okarkovat. Shit, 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 ne. Padák! To by nestihli. To by nestihli. Fajn. Pokus číslo 2. Ne. Lever, tak. Mám nápad. Protože odeberem palivo. Odeberem palivo. A tím jenom nám to dá krásně rychle start. Jako jsme to udělali předtím. Takže zlítneme do nějakých 200 metrů. Dáme si crew report. Keep. Mystery crew. Keep. A jdeme na přistání. Teď otázka, převrátíme se nebo ne? Ne, podávaj krásně. A možná ani nebudeme potřebovat padák, my si to ubrzdíme sami. Tak to by bylo pěkný. Pro jistotu mám připravený prst na mezerníku. Hrajem si na Elona Muska reálně teďka. A ještě s lidem do vzduchu, epické. Elon by na nás byl hrdý. Což samozřejmě módy na maskové rakety tady jsou. Hezky. Ne, začínu stoupat. Kolik jsme na tom palili? Ty vole, tady rychle dolů. Holy shit. Škoda. Ale jo, jsme doma. Recover. Máme to. Za to bude hodně vědy. A možná hodně peněz. 20 vědy dohromady. Jsme 70 dáců. 100. Tohle bude potřeba pade. První dvě kapelbery. Pro nás velmi důležitý inženýring. Tady jsou antény. To je nám zatím k hovnu. Stability. Jo. Protože já se chci dostat na aviation. Tak. Uděláme opět to stejný. S tím.
že ale to upraví. Tady se dá coupling. Bum. Na ní se brdí taková hodně hezká věc. Tak. A bohužel tyhle části dvě budou explodovat. Verze 2, skřídly. Takže, nyní jsme dali aerodynamickou část, to znamená, že budeme potřebovat méně paliva na start. A vyhoupne nás toto krásnou rychlostí a je z nás malej bot, který opět veme mystery kontejner, veme nějaký ty slabý data. Report, tady nic není. Takže tím pádem reset expert. Reset go container, tak. Bohužel jsme přišli o nějaký pár stovek a rychlost zvuku. Když tohleto, tenhle bílej, ten se ho dělá kolem letadla nebo vozidla, to znamená, že jste přechonili Mach 1. Což ano, letíme momentálně obrovskou rychlostí a mistry nám sebere jenom 1,6, co prosím, 0, wow, první člověk. Já jsem zpomalil, sice mě to sebralo palivo jako blázen a pokusím se přistát někde zde. Stále nic. Mystery container. Bum. 1,6. To je málo. Přetočíme se. Začneme brzdit. Samozřejmě, nebudu s tím srát jako předtím. Přistaneme na padakáku. Ale jenom si to přibrzdím. Kurva. Padák. Shit. Ty prdele. To nám nevyšlo. To nám nevyšlo. No. Potřebujeme sebrat nějaký quest. Spalíme letadlo. Zbalíme základu. A ne zpět bude s hangárem. Tady se dělá ta letadla. Tady já trávím v Kerbalu nejvíc času. Collect survey camp. Ne. Ne. Escape atmosphere. Do jaký výšky? 70 kiláku. No. Tak to asi těžko. Tamper, solid booster. Tak to je to server. Neboli potřebujeme se dostat na 820 metrů za sekundu a do 4 kiláku. OK, společnost Rocketomax. Ti je ty nejlepší trastry. Musíme dostat jejich motor. Tohleto jumper. To uděláme plně jednoduše. Bam. Prdele, my nemáme ještě kulatý kaplinky. Tak. A jako magor. A nám ještě takhle. A my... Samozřejmě dáme si padák. Pozor, tohle jsou boostry. V tom není palivo, na návrat. Takže já nevím, jak já se vrátím domů.
object is too heavy. Čtyři kiláky, to je easy. Ale s 800 metrů za sekundu, dva machy. To už je vohubu. Ne, to jsem myslel, že... Já chci tady... Já se musím posunout na revání sem. Takže, 4 kiláky a 820 metrů za sekundu. A... 4 kiláky bude hned. Ale těch 800 metrů za sekundu? Jo, to bude problém. Hlavně se nezačni převracet. 4 kiláky. Máme. Rychlost máme. Přehřívá se. Brutálně se přehřívá. Vystoupáme do orbity. Do jaký výšky se dostaneme? Do prdele. Já jsem to mohl přijmout. Fly over Kerbin. To mi nikdy neřekl. My skončíme v vodě. Tak, zrychlíme čas. Flying Kerbin. Jo, dostaneme se trošku. A do prdele. 1700 metrů za sekundu, to je dost. To bude bolet, to bude bolet, my se připálíme. Až se to převrací. Shit. Flying. Dobrý. Nám se přehřeje padák a exploduje. Hezký. Pěkný. Ne. Na to ještě hledně jsme připraveni. Ale můžeme využít ten bo... No. Teoreticky. Já můžu. Nemůžu. Do prdele. Dobře. No. Stejně, já už bych to pro dnešní epizodu uzavřel. Máme půl hodiny. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali první epizodu ze hry Kerbal Space Program. A my se uvidíme u další produkce. Čau.